Vítejte u dalších novinek Profilaxu. Dnes si ukážeme novinky týkajících se povinných polí při zápisu údržby a při zápisu hlášení. Pro lepší pochopení kontextu vám ukáži povinná pole při zadávání nových údajů do Profilaxu. To nalezneme v menu Servis, dole programátorský servis a úplně skoro dole Required Fields. Zde si můžeme v záložce stroje zvolit údaje, které chceme vždy zadat při vytváření nové karty stroje. Základem je evidenční číslo a název stroje a můžeme si přidat například nákladové středisko, pokud nesmí vzniknout karta bez nákladového střediska. Pak je zde zápis údržby, opět jsou to údaje, které musí být nutně vyplněné při zápisu jakékoliv údržby. To je právě ten rozdíl, který vám ukážu za chviličku. Další možnosti povinných údajů je to v hlášení, kde v základu je vyžadováno evidenční číslo stroje, typ hlášení a popis hlášení a dále si můžeme nadefinovat zkrácený zápis opravy, kde já tu mám kromě těch prvních 4 ještě typ opravy 1. Nyní se tedy podíváme už na novinky a začneme hlášením. V menu stroje, úplně dole číselníky a typy hlášení, když si otevřeme, tak zde vpravo vidíme nově přibyly povinné údaje, kde mohu definovat například jen pro první typy hlášení. Vyplníme typ akutní, kde chci mít skutečně detailnější informace. Otevřeme povinné údaje. Zde budu například navíc vyžadovat vyplnění rozborového typu 1, rozborového typu 2. Vždycky dvojklikem to přenesu do těch povinných údajů doprava. A ještě datum vyřešit aby bylo jasně definováno, do kdy to chci akutně odstranit. Zavřu typy hlášení a nyní, když chci zapsat nové hlášení, dám nové, vyberu nějaký stroj a typ hlášení tedy dáme ten akutní, stopku. Nyní, když vyplním jenom popis, stroj stojí a chci uložit, tak nemohu a program mě upozorní postupně na ty údaje, které musím ještě vyplnit. Takže dám rozborový typ 1, vyberu, že jde o elektrickou závodu, rozborový typ 2, tak vyplníme ten první typ a když chci nyní uložit, tak jsem ještě zapomněl vyplnit tedy datum, vyřešit a když jej tedy vyplním, potvrdím, tak nyní už půjde hlášení normálně uložit. Nice. Podíváme se ještě do číselníku údržba a druh údržby, kde úplně na konci přibyly také povinné údaje. Mohu si tedy opět u konkrétní údržby určit, jaké údaje chci vyplnit nad rámec klasického formuláře zápisu údržby. Pokud by se jednalo o revizi, tak když se jdu úplně dolů, tady mám údaj partner, tak budu chtít vždycky vyplnit ještě partnera, nějakou společnost, protože revize děláme vždycky externě, tak budu chtít vyplnit toho externího partnera. Postup je pak stejný jako uhlášení. Pokud budu zapisovat tuto údržbu, bude se nutně vyžadovat ten partner, aby jsme ho tedy zapsali. Já vám děkuji za pozornost a v dalším videu si zase ukážeme další novinku. Nebylo by to lepší s hudbou? Proč nehrají preceptore? Hrajte!